levá jedna, 20 levá jedna, 20 pravá jedna, 20 pravá jedna, 30 pravá jedna, 30 pravá jedna, 80 retardné brzdy, 80 retardné brzdy. Oni budou prý široký, no nejsou moc široký, kuče. To musí jako kuna. No. 50 pravá jedna, 50 pravá jedna, do levý jedna plus, do levý jedna plus, do levý jedna plus, do levý jedna plus, 100 levá jedna, 100 levá jedna, do pravý jedna, 100 levá jedna, do pravý jedna, 100 levá jedna, do pravý jedna, chci to odstavit, do levý jedna, do pravý jedna, do levý jedna, do pravý jedna, do levý jedna, do pravý jedna, 80 retardné brzdy, 80 retardné brzdy, retardné brzdy, retardné brzdy, plnej, plnej, plnej. 80 levá 1, 80 levá 1, 80 levá 9 brzdy kosa, levá 9 brzdy kosa, levá 9 brzdy kosa, je široká. Jdeme, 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 jdeme. 20 pravá 4, do levý 5, 20 pravá 4, do levý 5, do levý 5. Do levý pět, jdeme, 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 do pravý jedna, do pravý jedna, do pravý jedna, do pravý tři, do pravý tři, do pravý tři, do pravý tři, ano, to je ono, to je ono, do levý jedna, 30, levá jedna, 30, levá jedna, 100 brzdy pravá 4, 100 brzdy pravá 4, 100 brzdy pravá 4, pravá 4, pravá 4, řeš, zaříz, zaříz, to je ono, ano, do levý pět, do pravý jedna, 80, pravá jedna, to je ono, 80, pravá jedna, do levý čtyři, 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 50, pravá pět, 50, pravá pět, boule, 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 řeš, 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 80, retardné brzdy, 80, retardné brzdy, 80, retardné brzdy, a 20 levá 1 dopravy 1. Levá 1 dopravy 1. Dopravy 1. 80 horizont full. 80 horizont full do levý 1. Do levý 1. 50 horizont do levý 1. Do levý 1. Do levý 1. Do levý 1. Dopravy 1. Dopravy 1. Dopravy 1. 80 retardné brzdy. Retardné brzdy, za retardné 50 pravá 1, 50 pravá 1, 50 pravá 1 a pak je tam zase retardné. 50 pravá 1 retardné. 80 retardné brzdy, retardné brzdy. A za retardné 20 pravá 1, plná, plná, jdeme, jdeme, jdeme. 20 pravá 1, do levý 2, do levý 2, do levý 2, jdeme plná. 50 levá 3 dlouhá, levá 3 dlouhá, levá 3 dlouhá, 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 100 pravá 1, 100 pravá 1, 100 pravá 1, full, plnej, plnej, 5, plnej, cíl, jo, my to máme napsaný ještě dál, my jsme tady, byl tam určitě, jo, tady je čekáčko, jo, dobrý. Retardné brzdy, 80 retardné brzdy, jdeme
úplně širší takhle, jo? 80 levá 1, 80 levá 1, 80 levá 9 kosa brzdy. Levá 9 kosa brzdy. Kosa brzdy, kosa brzdy, ruka. Dobrý, dobrý, dobrý. 20 pravá 4, 20 pravá 4, pravá 4, pravá 4 do levý 5, ukažím to tady, ukažím to. Jdeme, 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 jdeme. Pravá 1 do... Do pravíci, hezký to bylo, do pravíci, do levý 1, 30 levá 1, 30 levá 1, 100 brzdy pravá 4, 100 brzdy pravá 4, 100 brzdy pravá 4, kat, 100 pravá 4, kat, jdeme do něj, a do levý 5, kat, dobře, do pravý 1, hezký, jdeme to hezký, 80 pravá 1, Do levý 4, kat. Dobrý. 50 pravá 5 plus, pravá 5 plus, kat kolem stromu, pěkně. 80 retardér brzdy, 80 retardér brzdy, hezký. 20 levá 1, dopravý 1, 20 levá 1, dopravý 1. 80 horizont full a do ním, za ním je levá jedna. 50 horizont levý jedna, dopravý jedna, brzdy retardér. Pěkně. 50 pravá jedna. 80 retardér brzdy. Se nás bojí, podívej se, jak se schovává, vole. Se bojí, veď, Pepiku. 20 pravá 1. Pravá 1. Dolevý 2. 50 levá 3 dlouhá. Levá 3 dlouhá. 100 pravá 1 full. A tady už je cíl. Dobrý. Jsme tam. Dobře nám fungují. Mně se to líbilo. Patnáctka je tady. Jdeme do toho. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, jedeme. 150 horizont full. 150 pravá 1, brzdy pravá 2 na most, potom jo. Ale pravá 1, pěkně brzdy, pravá 2 na most, jo. 50 pravá 1, 30 levá 4, zařízneme to, pojď zařízneme, to je ono, dopravy 1, 30 levá 1, 100 levá 3, bude tam bordel. 100 levá 3, dopravníci, neso. 100 levá 3, dopravníci, bude bordel.
má 9 kosa brzdy. Kosa brzdy, jdeme jim dám, ukaň to. Vrata. 50 levá 1, do pravý 4. 50 levá 1, do pravý 4. Do pravý 4. 20 levá 4. 20 levá 4. Levá 4, do pravý 2. Do pravý 2, do levý 1. Do levý 1. 20 pravá 1, plnej, full. Full. Levá 1, 50, pravá 1, zatím retardem na brzdy. Brzdy. Dobře. No, 20 pravá 1, do levý 6. 20 pravá 1, do levý 6. Do levý 6. Dobře. Máme 200. Full. Zleva do pravý 6. Hodně zleva. Široký nájezd bude. No. Jdeme. Překlouzlo to hodně, ne? Ale ohřáli jsme si to, dobrý.